kamarádi, ještě jednou se vracím. Jako za mlada jsem na stromě. Jako za mlada jsem na stromě. Přátelé, neodolal jsem, podívejte. Jsme normálně v polích, v opuštěných, na opuštěných třešních, abyste si nemysleli, že jsme v nějakém sadě. Normálně v polích u nějaký polní cesty u pole, jo. Nicméně je to paráda, je to jako za mlada, přátelé. Podívejte se, a jak jsou úplně tmavý, černý. Úplně přezrálý. Takže pár sích natrháme. Pár sích natrháme a jedeme dom. Paráda, co? A to prej jsou někde třešně ještě dražší, ty vole. Třeba 300 korun i víc za kilo. Kam jsme to dospěli, přátelé? Kam jsme to pro boha dospěli? Jsme jako děti to rvali všude u cest. Zadarmo vždycky, ne? A ještě chci říct, teď jsem kupoval banány a ty stály 25 korun kilo. A vezou se přes půl země koule. A my máme třešně za humny za 300 korun kilo. Přátelé, nechci to rozebírat, mějte se hezky. Toto je Reels z Hané, je tady krásně. Tamhle je svatý kopeček a ty mraky nádherný. No a ještě jednou pohled na třešně. A mějte se hezky 1. června 2024. Čau.